Slovan! Tak mi sa to ťažko hodnotí, pretože prehrať zápas jednej štandardky, tá 1-0, to je zložité trošičku. Musím povedať, že domáci, v podstate bolo na nich vidieť veľké úsilie, veľká snaha. Pod tým dojmom aj trošičku tam strácali niektoré ľahké lopty a boli nervózni. A myslím si, že my už keď sme sa chystali do kabín za stavu 0-0, tak hlúpy faul nášho hráča vyrobil takú nebezpečnú štandardnú situáciu a bez urážky toho hráča Liberca, ale bol to jeden z tých slabších hráčov Liberca, ten rozhodol zápas, ale o tom je futbal. Takže my sme druhý polčas sa snažili väčšou aktivitou urobiť niečo s tým výsledkom. Domáci samozrejme hrozili veľmi rýchlymi kontrami, majú veľmi rýchlych hráčov, ale myslím si, že dneska nám nebolo súdené vyhrať, lebo sme boli málo dôrazní v tej predfinálnej fázi, v tej útočnej tretine ihriska. Myslím si, že Holeňák, čo tam riadil celú obranu, veľmi dobre to zrežíroval, až v závere tam Wagner mal nejaké šance, takže to, čo sme prvý polčas mali tam nejaké náznaky protiútokov, sme trestuhodne, než vlastne došlo k nejakému zakončeniu, zahodili a v podstate sa nám to vypomstilo. Tak my sme první půli předvedli nějaký náznak fotbalu. Mně to připadalo jako, že jsme tam zařadili první rychlostní stupeň, pak druhý, pak možná třetí a nevím, jestli... A na to jsme jeli furt. Takže mě ten soupeř připadal prostě ve všech možných činnostech jako rychlejší a to byl důvod ty nepřesnosti, protože my jsme tam jako jistě že možná nějaký díl tam nervozita může mít, ale já si myslím, že hlavní podíl na tom mělo to, že jsme s balonem pracovali pomalu, ne tak, aby jsme se dokázali z toho tlaku toho soupeře vymanit. Takže tím pádem, jako když se ten hráč dostane pod tlak, když s tím balonem pracuje pomalu, tak zákonitě pak přijde nějaká nepřesnost, protože pod tím tlakem určitě to je složitější, než když je na to přece jenom větší čas nebo větší prostor. Tak toto bylo téma poločasové víceméně, tak si myslím, že druhou půli tak nějak se to zlepšilo po všech stránkách, takže suma sumárum jsme se rozjížděli, až jsme se rozjeli. A pak jsme do cílové stanice dojeli.